Dobrý den, dnes uvidíte, jak jednou zkrachuje Andrej Babiš a kolik procent hmyzu obsahuje SPD. Tohle jsou události Luďka Staňka, ve kterých my sledujeme, co se děje, aby vy už jste nemuseli. Je 3.5. a Felix Slováček se na svých narozeninách pokusil usmířit Dádu s Lucí Golemovou. Prozkoumat, jak to dopadlo, doporučuji jako případovou studii všem, kteří radí Ukrajině, aby se dohodla s Ruskem. No a my jdeme na krátký přehled zpráv. Žák 7. třídy střílel ve škole v Bělehradě, na místě je mrtvý a několik raněných. Americká kulturní hegemonie už dorazila i do Srbska, které se jí zuby nehty tak dlouho bránilo. Ale nedá se tomu zabránit. Když už někdo vystřílel školu, za chvíli se tam začnou předávkovat fentanylem, pak dorazí Miley Cyrus, propuknou protesty, Montenegro Lives Matters a co nevidět, se bude pleskavica podávat zásadně vražená mezi dvě housky. Prostě pokrok nezastavíš. Se matka brání se ruská zmocněnkyně mezinárodnímu zatykači. Ano, Maria Lvovová-Bělovová, která byla v Hágu obviněna z organizování únosu ukrajinských dětí do Ruska, argumentuje tím, že je přece matka, takže jí není možné soudit. Geniální. A víte, proč je to geniální? Protože já jsem otec! Tak si to prosím pamatujte, až vyplave na povrch, že jsem během rwandské genocidy dodával zbraně Hutům. Tak byly to 90. No. Česko zřejmě čeká milostivý podzim. Po dvou rundách milostivého léta přichází milostivý podzim. A já bych chtěl říct, že já rozhodně nic nemám proti konceptu milostivosti, proti ročním obdobím, ani proti snaze pomoci lidem z dluhových pastí. Ale tímhle tempem budeme mít za chvíli milostivý čtvrtek každý týden, pak milostivé poledne a nakonec bude všechno non-stop tak milostivé, že se republika bude muset přejmenovat na jebat věřitele. Máte pocit, že v České republice chybí velcí filozofové, jakými byli Tomáš Garrigue Masaryk nebo Václav Havel? Nebojte, trend kladení zásadních ontologických otázek v poslaneckých lavicích je zpět. Aleš Juchelka si v SMS pro CNN Prima News zafilozofoval. Krom toho mě napadá otázka, zda brouci prdí CO2. Prdí? Otazník. Já nevím, těžko říct, ale myslím, Platone, že i stádo nasraných sarančat znečišťuje ovzduší méně než ticháčky, které poslanec Juchelka vypouštěl během focení téhle fotky. Proč mluví poslanec ANO o hmyzu? Identifikuje se s ním nějak? A proč o něm mluví už 2 měsíce jeho stranický šéf? Že za 20 let už nebudou ani normální potraviny, nebude skot, nebude nic, zkrátka budeme jíst nějaké larvy, nebo nevím co, nějaké jídlo, no Evropa. Téhle podivné zmínky o larvách jste si možná v březnu všimli, konec konců citaci jsme používali i my v Událostech. Měli jsme za to, že je to prostě další motýle, prostě jeden z mnoha mentálních výronů pana agrobarona. Ale chyba řepky. Co jsme netušili, už v té době se mezi důchodci rozjížděly řetězové maily s jedním a tím samým tématem. A ty maily zněly zhruba takto. Nápis před pekárnou, řetězové e-maily nebo stránky a statusy na sociálních sítích varujících před konzumací cvrčků, které Evropská unie údajně už nyní tajně přidává do potravin. Ano, Evropská unie nám tajně přimíchává do mouky cvrčky. Uršula sama běhá po loukách a loví brouky z křoví. A pak po nocích obchází sýpky a s ďábelským smíchem háže mrtvá těla cvrčků dovnitř. A pak se ukájí nad pocitem, že nic netušící poživatelé pečiva snědli trochu hmyzu. Je to moc debilní, aby tomu někdo věřil? Dámy a pánové, představuji vám lidstvo. Úžasné tvory, pro které žádná teorie není dost retardovaná, zvláště když se to chytne třeba velekněz lobotomie. Evropská unie povolila potraviny vyrobené z cvrčků, kobylek a larev potemníka. Cože? Evropská unie nám něco povolila? Co si to ta bruselská diktatura dovoluje? Co my, obyčejní lidi, co volíme SPD a žerem hovna? Kdy povolí něco nám? Ne, vážně. Jediné, co Evropská unie udělala, je, že legalizovala biznis s mizími proteiny v případě cvrčka a povolení zatím dala jediné firmě, která se o to požádala. Stejně jako v případě všech potravin v Evropě, tam musí být napsané, že v tom nějaký hmyz je. Zhruba takhle.
S tím rozdílem, že SPD není potravina a nepatří nikomu do pusy. S výjimkou Tomia, když jde zrovna na ruskou ambasádu. Každopádně, nikdo vám žádnou larvu potichu do jídla nepodstrčí. S výjimkou těch, které se nachází pod označením E120, což je červené barvivo, nacházející se třeba v salámu, které se od nepaměti vyrábí z těchto roztomilých mazlíčků. Ale salám asi zakazovat nechceme. Teď nás serou cvrčci. Nejdřív to byli migranti, pak roušky, po nich Ukrajinci a teď nás prostě serou cvrčci. Pane Bože! Tak co s tím teda? Hnutí SPD připravilo v reakci na toto rozhodnutí Evropské unie novelu zákona o potravinách, kde chceme, aby byly všechny potraviny v České republice, které obsahují hmyz, označeny červeným tučným písmem o minimální velikosti 18 touto větou. Obsahuje hmyz podle prováděcího nařízení Komise Evropské unie. Aby všichni spotřebitelé věděli, že v těch potravinách je hmyz, a také, aby věděli, kdo takové rozhodnutí udělal. No jasně, nestačí, že to tam je napsané už teď. Ono to tam musí být napsané červeně. Písmem velikosti 18. A všechno v Comic Sansu. Přesně jako slabikáře, ze kterých se členové SPD učili číst. Zhruba předloni. Neúspěšně. Když budeme prodávat svrčka po jednom, pojďme ho obalit do obřího billboardu, na kterém bude velkým nápisem napsáno třeba chceme vystoupit z EU. A já tím nechci schazovat některé naše zdegenerované spoluobčany, protože tahle šílenost jede napříč zdegenerovanou populací celé Evropy. Už se dokonce prodávají i tyhle mikiny. A v Itálii třeba zakázali dělat z hmyzí mouky pizzu. Což nikdo nedělá. Možná někde nějaká jedna malá bioekorestaurace v Miláně. Jinak nikdo potají mouku z vrčků do jídla nepřidává. A víte proč? Protože je to skurveně drahý. Sens cvrččí mouka. 100 gramů, 199 korun, včetně DPH. A tak to žerou lidi, kteří mají dost peněz a času na to, aby mohli zachraňovat planetu a mít ze sebe dobrý pocit. A třeba jim to i tentokrát vyjde. A brzo přijdeme všichni na to, že nejlepší steak je z hovniválu a hranolky z pražených sršňů. Možná jo. Možná ne. Ale je to jejich volba. Jejich peníze. Proč do toho sakra musí kecat lidi, který k tomu nikdo nenutí? Nikoho to neohrožuje. Podle těch řetězových mailů ohrožujou maximálně sami sebe. Gopal Kantaja, prosím, nikdy nejeste hmyz. Ani ze srandy hmyz obsahuje chitin, který nemůže být zpracován našimi střevy, ale chitin je velmi chutný. Polysacharid pro rakovinu, parazity, plísně a téměř cokoliv, co způsobuje onemocnění. Chitin je součást jeho stavby. Ale ne, zlý, zlý chitin. Slyším o tom prvně, ale už teď vím, že je to zkáza naší civilizace, kterou teda jinak žereme a pijeme zhruba obden. Navíc je obsažen i v houbách a ty přece jíme bez obav. Navíc kvasenky, které mají v sobě také chitin, vyrábějí pivo, takže to bychom se museli zříct i houbové smaženice a piva. Už vidím ten dav hrdinu, až jim někdo řekne, že musí přestat pít pivo, jinak umřou. Ale zpátky k tématu. Jak jsme říkali, tohle kolektivní šílenství jede celá opozice, takže je hnutí ANO, které si to očividně bere jako hlavní téma do voleb do europarlamentu. Ještě nám budou diktovat, že nebudeme jít maso, ale hmyz, no tak já doufám, že lidi se zpamatují a ty evropské volby jsou důležité pro to, aby jsme tyhle lidi vyhnali z toho Evropského parlamentu. No to by bylo hrozný, kdyby nás někdo nutil jíst nějaký blafy, že jo? Inspekce zajistila vodňanské kuře, páchlo a bylo na zelenale. No já si každopádně myslím, že zrovna Andrej má v těch volbách vyhráno i bez strašení hmyzem. Navíc proběhnou až za rok a průměrný český volič má paměť asi jako cvrček. Takže nevím, proč o tom teď musíme poslouchat. Navíc to ubližuje už i těm konkrétním firmám. Diskreditační kampaň už stihla napáchat škody třeba u české firmy, která se soustředí právě na potraviny z cvrččího proteinu. Kvůli dezinformacím jsme přišli o právě důležitého partnera, který nás měl dostat do obchodu i mimo Českou republiku. Ta myšlenka, že bychom někam tajně přidávali ten náš cvrčí protein, je nesmysl, protože to je velmi prémiová věc. Jako oříšky? Nebo že by šlo o to, že když budeme žrát mouku z cvrčků, tak si nikdo nebude kupovat ty blafy z Penamu?
že by se Andrej podíval do křišťálové koule a někde na konci zelené Evropy viděl svůj krach? Jako, jestli je tohle cesta, tak já klidně sežeru celý mraveniště. A protože tohle téma je velké, zajímá nás a média o něm mlčí, rozhodli jsme se mu dnes věnovat i speciální vydání Infošumu. Takže se teď v rámci našeho dílu spojíme živě s Ondřejem Formánkem, naším specialistou na zbytečné zprávy, protože co jiného je zpráva o cvrčcích. Takže Ondřeji, přinesou nám cvrčci podle tvých zjištění novou totalitu? Ano, je to tak. Cvrčci přinesou totalitu. Cvrčci přinesou totalitu. Luďku, víš, že o totalitě u nás vyšla před pár lety knížka? A teď se všichni dobře podívejte, kdo ji napsal. Nějaký Václav Cvrček. Náhoda? No, nemyslím si. Přesně tak. Ale největším nebezpečím je, že se cvrčci jedí. Totalita prochází žaludkem. Počkej, Ondřej. Já vím náhodou, že cvrčci se jedí už od pradávna. Každý Čech, který si koupil zájezd do Tajska, má na Facebooku alespoň jednu fotku, jak si v Bangkoku někde na Nana Plaza strká do huby praženého cvrčka. Pražený a smažený brouci jsou v Bangkoku něco jako tajská verze trdelníku. Máš pravdu, Luďku. A navíc přímo tady u nás v Česku vznikl před pár lety úspěšný startup, který z tajských cvrčků začal vyrábět proteinové tyčinky a proteinové nápoje. A tenhle startup se stal velmi rychle symbolem mladé, cool firmy. Časopis Forbes zařadil zakladatele firmy do svého výběru 30 výjimečných osobností Česka mladších 30 let. Zkrátka, český startup SenseFood se stal jedním z nejtřpitivějších příběhů úspěšného podnikání chytré, cool, moderní české firmy, která dělá udržitelný, ekologicky citlivý biznis. Se značkou začal spolupracovat například světoznámý horolezec Adam Ondra, nebo taky slavný italský šéfkuchař pražského hotelu Hilton, který na surovinách od SenseFood postavil speciality do svého menu. Jenže pak se do téhle skvěle se rozvíjející success story české firmy vložili čeští vlastenci. Český startup Sense se stal terčem dezinformátorů. Český startup Sense přišel kvůli dezinformacím o hmyzu o odběratele. Ano, o tom už jsme mluvili. Je to krásný příklad českého vlastenectví. Přesně tak. Českým vlastencům a dezolátům z ničeho nic došlo, že hmyz je jedlý. A začala se mezi nimi šířit poplašná zpráva, že EU a velké západní korporace nám tajně přimíchávají brouky do jídla. A co víc, EU a velké korporace... A Soros a Ilumináti. A Pekarová, Adamová a Bill Gates nás budou krmit broukama a červama násilím. Takže český lid povstal. Ohniskem odporu se stala skupina Cvrčky nežeru, která se objevila na Facebooku a hlavně na rusofilním Telegramu. Za projektem Cvrčky nežeru stojí malá dezinformační platforma TV Šalingrad, která byla aktivní už za koronavirové pandemie, kdy samozřejmě bojovala proti covid-fašismu. Zakladatelkou TV Šalingrad je ezoterička Renata Bernardi, která během pandemie například odhalila, že se jednodávkovou vakcínou Janssen nikdo nenechal očkovat dvakrát. Jakože fakt odhalila, že si nikdo nedal dvě dávky jednodávkový vakcíny, jo? Myslela to smrtelně vážně. No, popravdě řečeno, od někoho, kdo si pojmenuje svůj kanál TV Šalingrad, jsem neměl buchví jak vysoká očekávání. No, ona ta vysoká očekávání neměli ani diváci z řad dezolátů. TV Šalingrad nebyla moc úspěšná. Navzdory tomu, že se paní Renata Bernardi chlubila tím, že se, cituji, přátelí s divokými zvířaty a že vystoupila na UFO kongresu. Ale od chvíle, co přišla s geniálním nápadem založit si projekt Cvrčky nežeru, má na své poměry obrovský úspěch. Dokonce začala prodávat vlastní merch. Hustý! Prostě nějak probudila jakousi prastarou českou a slovenskou potřebu zastat se brouků. Bojovat za práva hmyzu.
nech brouka žít. Leďme na tu havěť drobnou. Tenhle postoj ve skupině Cvrčky nežeru krásně sformulovala paní Jana Nečesaná. Je mně moc líto těch cvrčků a broučků. Je to potrava pro ptáky a my jim to žereme. Jsme lidé a myslím, že vše na této planetě plundrujeme. Jednou se nám to vymstí. Třikrát sepjaté ruce. Je to citlivá duše, to je jasný. Takhle citlivé duše jsou v této skupině úplně všichni. Třeba tady paní Jana Prodelalova. Jana Prodelalova. Slované nebudou pojídat hmyz a jejich hovna. Ani jiná hovna, odpovídá jí paní Andrea Výšková. Na což reaguje Dáša Majková. Však už začali dumat, že i mrtvoli. Z jedné se nasytí 40 lidí. Dva zlostné smajlíky. Načež Jana Prodelalová informuje, že McDonald's bylo lidské maso. USA je bourají. Fialový smajlík. Takže Happy Meal se vaří z optimistů. Haha, už to chápu. To je dobrý. Co ale nechápu, je, co vlastně na tom hmyzu v potravinách těmhle lidem tak vadí? To je dobrá otázka, Luďku. Díky. Není záč. Je to dobrá otázka a na stránce Cvrčci nežeru na ní najdeš skvělou odpověď. Proč vyvoláváte hysterii s hmyzem v potravinách? Vždyť je to dobrý. Dva vykřičníky, dva otazníky. Taky se vás někdo zeptal, otazník. OK. Tak kromě toho, že je to extrémně drahé a nákladné na energie, kromě toho, že hmyz je chován v hnusných podmínkách, v hromadách na sobě, kálí na sebe a je plný parazitů nebo je stříkaný proti ním kdo ví čím, lomítko, v ASOI to rozhodně hlídají, že, lomítko? Tak je to například i patent na grafen v krminu pro hmyz. Takže je to argumentačně hodně silně vyfutrovaný. Chovat hmyz, co by zdroj potravin, je podle českých dezolátů extrémně drahé a nákladné na energie. Jistě. Kdyby tebe nebo kohokoliv, Luďku, zajímala fakta, tak byste si rychle dohledali, že pěstovat hmyz je naopak technologicky nenáročné a mimořádně efektivní. Chcete-li získat třeba 1 kg proteinu chovem hovězího dobytka, potřebujete k tomu 12x víc krmiva, 20x víc vody a skoro 17x víc prostoru, než kolik potřebujete k výrobě kilogramu proteinu z cvrčků. Kráva je schopná mít jedno tele ročně a trvá 2 roky, než tele vyroste v dospělého jedince, kterého můžete porazit a sežrat. Samička cvrčka naklade 1200 vajíček každý měsíc a pouze měsíc stačí k tomu, aby cvrčci dosáhli plného vzrůstu. A co se týče té informace, že hmyz je chován v hnusných podmínkách a kálí na sebe, to musí vyděsit každého Čecha, jehož dnešní vepřo knedlo zelo prožilo celý život v romantickém prostředí prasečáku. Češi konzumují výhradně zvířátka, která žijí podle Marie Kondo. Ale tak fakta by neměla stát v cestě dobrému příběhu, ne? Přesně tak. A na stránkách Cvrčky nežeru najdeš pro všechny takovéhle dobré příběhy, ideální biotop. Najdeš tady všechno. Nenávist k ukrajinské mouce a vůbec nenávist ke všemu ukrajinskému. Bacha, humor! Dále jsou tu odkazy na projevy proruských dezinformátorů, astroložek, které nenávidí Evropskou unii. Scházejí se tu lidé, kteří věří, že stále žijeme v Československu. Další věc, že to je nerozdělitelný, že nejsme rozdělený. Je krásná pomůcka. My ani všichni koukáme, nikdo to nenapadlo. Podívejte se na vlajku. Vlajka česká měla být původně červeno-bílá. Díky Slovákům tam je modrý klín. Proč tam pořád je, když teda jsme jenom Češi? A stránka Cvrčky nežeru také velmi ochotně propaguje jistého slovenského YouTubeového experta na výživu a zdravý životní styl. A ten opravdu stojí za to. Generácia nenormálnych deciek. Prečo asi? Odhliadnime od toho, že už na potkanoch sa vie, keď sú krmené hnojom, nekvalitnými vecami, že každá ďalšia generácia je nenormálnejšia, menej kvalitná a aj dementnejšia. To je alarmující. No a takovýhle video má klidně 10 000 nebo 15 000 zhlédnutí. Ján Chovanec je renesanční osobnost. Na svém Facebooku se představuje takto. Medicína, biochémia, strava, patologie, cvičení, psychologie, filozofie, Rolls-Royce Phantom. Hezký! Antibiotika.
toto, čo vám poviem vo videu, tak už asi v živote nebudete ani jedno antibiotikum brať. Radšej budete asi fajčiť a chcieť rakovinu pľúc získať. Problém s antibiotikami... Já si myslím, že tenhle výlet mezi dezoláty už by mi pomalu stačil. Ondřej, děkuju. Počkej, Luďku, říkal jsi výlet mezi dezoláty? Tak pozor, tohle je zásadní téma významných parlamentních stran. SPD připraví novelu zákona o potravinách, protože EU teďka nově povolila potraviny, kde jsou přidáváni brouci a hmyz, konkrétně cvrčci, kobylky, larvy potemníka a serančata. Letos v lednu 2023 byly schválené také potraviny, kde jsou použity larvy moučních červů. Maďaři na to zareagovali tím, že uzákonili povinnost výrobce informovat spotřebitele o tom, že ve výrobku jsou produkty hmyzu. Italové navrhují zákaz hmyzu v tradičních italských výrobcích, jako jsou pizza a těstoviny. No, to jsou ty návrhy těch zelených fanatiků. Jo, to znamená přestat jít maso a začít jít brouky a hmyz. Ostatně vládní koalice na to už vyhlásila dokonce i dotační program z Evropské unie, česká vládní koalice. Ondřej, podíl SPD už jsme řešili, ale zdá se mi to, nebo se ten Foldyna opravdu začíná čím dál víc podobat Pejblovi? Hýbe hlavou, jako kdyby měl na šnůrkách. Velké larvy potemníka a serančata. Je to možný. Hlavu má každopádně na šňůrkách celé SPD. Chléb z cvrčků. SPD chce kvůli přidávání hmyzu do potravin změnit zákon. A nakonec i Andrej Babiš, který po tomhle tématu lačně skočil. Ta Evropa se žene do zániku. Tady skončí perspektivně průmysl. A myslíte si, všichni že tam můžete něco změnit? No samozřejmě budeme mít kampaň a vlasteneckou kampaň do Evropského parlamentu a budeme hledat spojence, aby už konečně vysvětlili tomu šílenému Timmermansovi, že ten Green Deal a ostatním je konec Evropy. Tady se už mluví, nevím, že za 20 let už nebudou ani normální potraviny, nebude skot, nebude nic, zkrátka budeme jíst nějaké larvy nebo nevím co, nějaké jídlo. No. Jo, je to tak, Ondřej, tohle už jsme zmiňovali. Ale je dobré si to připomenout, protože cvrčky a broučky teď budeme mít evidentně na talíři každý den. Jen co zapneme zprávy. Přesně tak, Luďku. Přesně tak. A dámy a pánové, je tady komentárium. Moje komentárium. A jdeme na to. Ondřej Lamač, který nám poslal 100 korun. Děkujeme, Ondřej. Ondřej, jsi dobrý. A poslal je na 3 karefiáty, až bude rande s Kateřinou. No já doufám, že se ozve holka, ale musí zaplatit letenku. Já... Konec konců musela jí zaplatit, ale na druhou stranu, ona teď má toho Matěje, možná už na mě nebude mít čas. Valerie Zkoumalová poslala 40 korun, děkujeme, tohle je geniální. Jakožto muzikantka oceňuji Allegro Desolato. Děkujeme, děkujeme Valerie, děkujeme. Mike Namp, ty jezdíš na skútru? Ale no tak, Luďku, máš navíc. A odpověď Tomáše Kabrda, pan Staněk je loser, proto se živí blábolením a ne poctivou prací. Ano, je to tak, já se živím blábolením a ne poctivou prací a proto jsem si vydělal dokonce i na skútr a jezdím na skútru. A pravděpodobně tě, Majku, předjíždím, když sedíš ve svém voze, případně sedíš ve svém autobusu, anebo seš někde dole v metru. Zkrátka dobře, skútr je super. Skútr je super. Konec konců, generál Pavel taky jezdí na motorce. A skútr je taková menší motorka s automatickou převodovkou. No. No. Hele, a my se dostáváme do finále naší soutěže s kameramankou. Protože už ji za chvíli uvidíte. Už se to blíží. Čím víc followerů, tím víc kameramanky. Takhle funguje ten obrázek. A teď už 60 tisíc už se blíží. Za chvíli uvidíte, jak vypadá. Nechciš ukázat svou ruku? No, tak to je její ruka, je fakt živá. Je tady a tady na tom obrázku je taky. Takže sdílejte naše videa, budeme rádi. Odebírejte, za to budeme taky rádi. Koukejte se na ně, za to jsme úplně nejradši. A
dávejte na sebe pozor.